Krásný den, já vás všechny moc zdravím a vítám vás u nového videa, u nového vlogu. Já mám dneska pondělí 28. srpna a pro mě to znamená konec a dovolené a začátek práce. A musím říct, že těch 6 týdnů uteklo opravdu strašně moc. Rychle, úplně, fakt jako strašně moc to uteklo, strašně rychle to uteklo. A musím říct, že jsem začala odpočívat fakt až teďkom jako ke konci a klidně bych ještě týden snesla. A každopádně ta 6týdenní dovolená v kuse a nařízená teda a je nevýhodná třeba v tom, že prostě si neberete moc dovolené v průběhu. Takže a očekávám, že nejbližší volno bude asi na státní svátek a potom až Vánoce, ale to na Vánoce je to docela krátký, ale to jako nevadí, to jenom tak jako někdo řekne, ježiš, ty máš 6 týdnů dovolené, ty se máš, ale má to i svoje nevýhody a já bych si třeba kolikrát mnohem raději vzala dovolenou někdy jindy, než zrovna teď. A i ty dovolené jsou prostě v červnu a v září prostě levnější, co si budeme povídat. A každopádně už se do práce i docela těším. A máme tam pořád probíhající stavbu, tak jsem zvědavá, a co stihli postavit během těch 6 týdnů. Naposledy to bylo ve stavu, že tam byly prostě jenom příčky, a respektive strop a tyčky, které to držely. Tak jsem zvědavá, jak s tou jídelnou a kuchyní jakoby pohly. A čeká nás trošku provizorium, co se týká jako vaření jídla a tak, takže uvidíme, všecko se budeme dozvídat teďkom. Očekávám, že budu docela unavená, takže mám kolekci nachystanou, nechtěla už jsem s tím tento týden nic moc dělat, každopádně ještě mi chybí vyhlásit den vkladu, ale to udělám až podle toho, jak uvidím, jak budu teďkom chodit z práce, kao, protože když si pamatuju, že před 2 lety jsem poprvé nastupovala, tak první měsíc jsem byla absolutně nepoužitelná. Vždycky, jak jsem přišla z práce, jak jsem prostě bechla sebou do postele a byla jsem vyřízená. Ale to má asi na začátku úplně každý, když naběhne do takového koloběhu, na těch praxích to třeba takhle nebývalo, ale potom, když už fungujete úplně sami za sebe, tak máte tu plnou zodpovědnost, tak je to trošičku asi něco úplně jiného. Já si půjdu nachystat věci a zabalím se a teď je 8:17, takže za chvilinku, za hodinku budu vyrážet. Doufám, že jsem nezapomněla řízení, protože opravdu 6 týdnů jsem neseděla vůbec za volantem. Takže doufám, že tak nějak to zvládnem a že mi hlavně auto nastartuje, protože to bude zajímavý, prostě dneska to bude takový fajn den. Vidím to, že to dneska bude zajímavý, venku je docela škaredě a ani nevím, kolik máme mít dětí, kolik jich reálně přijde, takže všecko bude dneska prostě překvapení. Tak, já jsem tady vytáhla jedno triko. Je to triko, co se mi prostě zničilo v práci. Mívám tam vždycky jedno náhradní tričko, jedny náhradní prostě leginy. Jsou to prostě trika, který doma prostě nenosím, nechybí mi to tady. A může to tam klidně rok ležet. Když děti blinkají, ideální prostě na převlečení, jedny jste úplně jako to, bez ponožek se to dá zvládnout, že jo, ale bez oblečení ne. A beru náhradní jednu mikinu prostě, abych tam měla sebou mikču. A možná, že ji dneska i využiju, je docela jako chladněji. A zimní věci zatím brát nebudu, jakože čepici, rukavice, to si tam potom nosím, vždycky až potom. No a než ještě pojedu do práce, tak tady nachystám jeden balíček. Já teda nevím, jestli penízky přijdou dneska, zítra, kdy to paní zaplatí, ale chci to mít nachystaný, protože to je jedna z věcí, co Franta prostě nebalí, protože tady vždycky píšu vzkazy s péčí a tak. Takže tady mám nachystaný dáreček a tady je žirafka, takže tohle teď budu nachystat, ať to tady prostě má připravený a pak to hodí jenom do obálky. Takže návod na tuhle žirafu, kdybyste se ptali, hejte ve skupině, tvoříme společně z háčky. Tak jo, já jsem dneska už na cestě do práce druhý den a doufám, že je mě aspoň trošku slyšet. Zkoušela jsem to tady trošičku poladit a nastavit, tak uvidíme. Je to dneska určitě jiný pohled, jinak přesně nemám auto na volant na opačné straně, jenom máte zrcadlový pohled. Každopádně včera to v práci bylo strašně fajn. Děti se hodně, hodně těšily, to musím jako říct. A ježiš, tady zase. A já jsem se za něma už jako taky těšila, jo, jako co si budem povídat. Ono, jako oni jsou takový dobíječi energie. A měli jsme včera hodně papírování, takového jako zařizování, takže víceméně jsme jako ani s kolegyní si nestihli říct, jak jsme se vlastně o tom volnu měli. Takže jako je to takový zatím hektický. Dneska bych chtěla se vrhnout do výzdoby,
tak uvidíme, jestli se mi to podaří, jestli kolik bude dětí. Včera jsme měli 8, s tím, že někteří už mají dnes přijít, takže uvidíme, jakoby, jak to bude, jestli teda přijdou nebo ne. Někteří se to prostě ještě protáhli, někteří se nám ani nějak neozvali, takže možná na to zapomněli, prostě a jednoduše, těžko říct, co se stalo, a někteří prostě, že jsou doma, nebo že dali ještě k babičkám, takže už teďkom jakoby nepřijdou. Tak jsem zvědavá, mělo by nás být, myslím, už tak kolem 12, takže už to bude trošku takové veselější, a jinak jsme to vlastně včera měli i paní ředitelku, takže jsme ještě po ní chtěli nějaké věci, tak nějak jsme jako dozařizovávali nějaké věci, obvolávali se akce, domluvali jsme focení a musíme dneska vybrat focení, na focení pozadí. My jsme focení už měli dávno vybrán, jenže paní školnice jak uklízela, tak nám vyhodila lísteček s těmi kódy, co jsme chtěli, takže vůbec nevíme. My jsme to před rukem, když jsme vlastně vybírali vánoční fotky, tak jsme se nemohli rozhodnout, které pozadí, tak jsme si to zapsali a řekli jsme, že jedno vezmeme letos a jedno příští rok, no ale paní školnice jak úřadovala u nás v kanclu a uklízela, tak nejspíš ten lístek vyhodila, anebo ho někam zahrabala mezi věci, které hodila nahromadu, ale já jsem včera ty věci fakt procházela a tam fakt jako nic nebylo prostě, tak a kolegyně to tam taky neviděla, takže v tom je to jako asi o to zajímavější a budeme s tím mít práci, protože, nebo jako ne, že by nám jí to vadilo, ale ono je tam jako třeba 400 pozadí a vybrat ze 400 pozadí je docela náročný a upřímně, já už úplně nevím, co jsme měli loni a předloni a nechtěla bych dát jako stejný, protože nám se s kolegyní hodně líbily jako hodně podobný pozadí a chtěli jsme to trošku odlišit a vím, že jsme na letošek měli něco na plánu, jeden rok jsme měli podle mě nějaké zelené a jeden rok jsme měli, první rok, co jsem tam byla, tak jsme podle mě měli zlaté, loni jsme měli do zelena, ale to jsme podle mě měli mít bílo-modrý, ale reálně fakt nevím, který už to byl, takže to dneska budem se pohledat a já jdu teda dojet a tím můžeme s dětma začít blbnout, je 9.39, za chvilinku jsem tam, takže fakt jako, a celkem ta cesta i utíká, jakože člověk odpočinutý a nachystaný, tak je to prostě hrozně fajn. Tak nevím, jak u vás, ale u nás je teďkom ve středu fakt škaredé počasí, pořád prší. A já jsem včera v práci pokračovala na té výzdobě, stihla jsem ji všechnu, a vlastně jsem si ji prvně vytiskla, pak jsem ji překreslovala ručně, protože jsem se bála, že bych to otiskla, tak jsem mi to otiskla takový šedý, takže všechno jsem dělala ručně. Stříhala jsem a mám ji i zalaminovaný a už jsem teda půlku stihla nalepit na okna. Takže když si vzpomenu, tak vám tady buď vložím nějakou fotku nebo za chvilinku třeba nějaký záběr. A jinak jsem mohla vědět, že jsem pekla ráno chlebík. Já už to pečení tady ani moc nenatáčím, protože většinou je to taková rychlovka, že mě to ani nenapadne, anebo taky teď moc není na to úplně čas, protože fakt jako přicházím z práce a jsem ráda, že jsem tady třeba s Frantou a ráno víceméně mám fakt takový jako třeba pomalejší start. A fakt jako nechávám se v klidu a tak, ale mám i rozhačkovaného jelínka, respektive dva, takže vám pak třeba ukážu, jestli nezapomenu, co na nich mám hotového a teď vařím vajíčka a půjdem si dát ten chlebík s vajíčkem. Je teda pravda, že teď může skoro jako 9:15, 8:11, takže fakt jako to, ale jsem třeba zhůru od 17:30, jo, takže jako zase není to, že bych jako teď stala, ale už jsem nějakou dobu zhůru, jenom prostě nebyl hlad a tak. Takže to děkom klidně takhle jako jim později a vůbec mi to nevadí. V práci už máme skoro všecko zařízené, takže to jsem ráda a těším se tam zase za něma, ale už se taky těším i na víkend, jako na takový odpočinek, musím si pak nachystat nějakou přípravu a uvidíme, možná už od příštího týdne bychom mohli mít na třídě paní asistentku. Je to holčina, která tam byla u nás kdysi na praxe a strašně se nám dobře jako spolupracovalo, až nám bylo všem jako líto, že odchází, jsme obě jako plakali, když odcházela, ona tam byla docela dlouho na tu praxi a byl takový jako smutný v podstatě, že nás opouštěla, takže jsem ráda, že tam s náma bude, protože je to super ženská, která nabíjí energii a prostě si myslím, že to bude super a bude to velká pomoc, bude teda jako školní asistent, nebude jako k nějaké konkrétnímu dítěti, takže bych z toho chtěla vytěžit co nejvíc pro ty děti, tak doufám, že se nám ta spolupráce bude jako nějak dařit společně. No a já jdu teda nachystat a dochystat tu snídaní a budu potom vyrážet.
Tak já mám teďko něco málo před 6 ráno. Stočila jsem chlebík do ošatky, protože ten, co jsem pekla včera, byl strašně výborný. A já teďko chlebíky peču prostě z menšího množství a smízel. Už tam toho máme fakt asi tolik, takže dneska jsem zadělala druhý. Tentokrát je to chlebík z chia semínky. Takže jsem na to zvědavá, ještě jsem z chia semínky chleba vlastně nedělala, a protože jsem si koupila semínka nedávno, ale na semínkovi jsem se chystala hodně dlouho, ale vypadá to fakt dobře a já využívám fakt toho nočního kynutí, kdy venku je teďkom prostě 16-14 stupňů tak nějak a tam to krásně prostě nakyne, když já to tam prostě v 9 večer dám za to okno, tak teďkom to mám krásně vykynutý, takže ho teďkom nechám chvilinku ve šatce a pak ho půjdu upéct a teď jsem si uvařila čaj. A vypiju si ho, pak si zase něco zcumlám. Něco se v tom krku děje a docela to jako bolí. Doufám, že nebudu jako hnedka takhle nemocná, protože to by mě moc netěšilo. A no, jako děti jsou celkem v cajku. Je fakt, že jeden chlapeček už nám jako suplinkoval a kucinkal. Tak hnedka jako po prvním týdnu, po prvních 3 dnech jako už tohle. Ale myslím si, že za to může hlavně i to počasí, protože fakt to jako pleslo ty teploty a tak. Takže já jsem tady i v mikině. A jdu si na chvilinku asi zaháčkovat, vypít ten čaj a uvidíme, co se sebou budu dělat, protože mě docela aj bolí jako hlava. Ale na to mi celkem zabral brufen, takže si myslím, že to bude dobrý a že jak něco vycumlám, tak fakt to hnedka jako utlumilo a zdá se mi, že mi to aj jako bolí míň než v noci, tak já tomu pevně věřím, že to fakt nic jako nebude, že se to tak jako prožene, tak jako to přišlo. Tady mám ještě ten druhý chleba z chia semínky. Ale ten se tak nepovedl, myslím si, že ty semínka jsem tam nějak blbě zamíchala, protože vidět, že jsou v takových určitých patrech spíš víceméně než to, ale jinak je taky krásně prokynutý a ještě teď je jako úplně měkoučky, takže to já mám jako radost. Something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. Tak stihla jsem udělat takhle 2 nožičky na toho jelínka plus teda 2 ty ouška. Já jsem už ouška včera začala, ale nestihla jsem je dodělat. Takže mám takhle 2 nožky ouška a ještě vám pak ukážu, jestli se nezapomenu. Tak mám v krabici už hotové jako hlavičky, růžky, ruce, jo. Takže to ještě to teda není vůbec vycpaný, já si to vždycky takhle udělám a pak to vycpávám. Najednou přijde mi to prostě jednodušší. Tak jak jsem říkala, tady v krabici mám odložené už uháčkované nějaké části, takže mám tady 2x tady tu hnědou část hlavičky, mám tady 2 bílé hlavičky, ty jsou vycpané, akorát nejsou zakončené, tady jsou všechny růžky, jsou tam štvery a tady jsou ještě ruce, takže vlastně mě chybí dodělat svým způsobem ty nohy a v podstatě mám už připravené sešívání tělíčka, mám teda dané jinde, aby měla tady ještě dost místa. Tak my jsme teďkom ještě dofotili klubička na e-shop, já jsem to teďkom teda nahrála, donahrála jsem to i do galerie, kde se dají jako všechny klubička prohlížet. Udělala jsem a nachystala jsem na stream podklady na YouTube, takže to mám taky udělaný, za což jsem ráda, toho je fajn. Víc jsem už toho neuhačkovala, dopekla jsem chleba, ale zatím nevím vůbec, jak vevnitř vypadá, protože já jsem si do práce nachystala ještě, co mi zbylo ze včera, tak tam to mám nachystaný, takže tady ten nakrojíme asi večer, až bude Franta večeřet, takže jsem na to zvědavá, doufám, že vám to nezapomenu ukázat. A jinak mám teda tady takhle všechno nachystaný, vklad je zítra. Jsem z něj trošku malinko nervózní, jestli někdo jako přijde, jestli prostě se nějaké klubička prodají a taky se jako bojím, jestli se jich třeba neprodá mnohem víc, protože nějaké domotávání tady mám. A mám tady nějaký kony, ze kterých se dá domotat, ale zrovna třeba žlutá, to už tam skoro žádnou nemám, takže pokud by se hodně objednalo Groota, objednalo by se hodně Ironmana a Shang-Chiho, tady těch 3 klubek, tak se z toho asi zblázním, protože trošičku tam na domotání něco je, ale fakt jenom malinko. Ale já jsem si to trošku pojistila, ale nevím, jak moc rozdílný bude odstín,
a barviček, které mi přijdou. Dneska teoreticky by mohlo přijet DHL-ko a dovést nové kony. Já jsem teď objednávala, vždycky mi to vozilo DPDčko, takže to už jsem věděla, v kolik jako jezdí, kdy posílají SMSky a tak, a z DHL-ka zatím nic nepřišlo. Ale balík je v Česku. Otázka je, jestli ho jako stihli převést sem a odsud rovnou k nám, takže uvidíme. Možná dorazí až zítra, ale měla bych v ní mít ty žlutý, ale od jiného dodavatele, tak uvidíme, jak moc by ty odstíny případně byly odlišné. A podle toho bych s tím jako nějak pracovala. Mně se hlavně primárně jedná o hořčicovou, to je vám hodně malinko. A já miluji hořčicovou barvu, takže jsem s ní jako nešetřila v těch klubičcích, takže tam mi chybí asi nejvíc, ale teoreticky by mohla být nahraditelná, tak uvidíme, když tak by třeba pár klubek mělo trošku jiný odstín hořčicové, ale jako když to nikdo nemá na kombinování, tak to jako vadit nebude, že jo. Takže to mám takhle a jsem zvědavá, jestli teda ty kony dorazí. Protože budou na novou kolekci, já jsem slíbila, že vám řeknu, jaká ta kolekce bude a nová kolekce bude. Víte co, možná to ještě nechám. Kdyby ty kony dorazily, abych vám je ukázala, nechala bych vás to prvně uhodnout, ať to napíšte do komentáře a pak bych vám to prozradila. Myslím, že se vám ta kolekce bude líbit, bude takový hodně tón v tónu, bude takový za mě jako moc pěkný a těším se na to, protože to bude trošku něco jiného oproti těm bláznivějším kombinacím. Tak jo, první balíček s materiálem je tady. A mám tady nějakou hořčicovou, to je ta, co by mě když tak bude zachraňovat, takže to tady mám, mám tady i nějakou takovou zelenou a tady dole jsou ještě taky nějaký modrý, takže to přišlo a druhý ten se teda toulá někde ještě tady po Česku a mimochodem jsem si objednala takhle, teda to je jedna z těch Lurexů, jeden tady ten zlatej a vypadá zatím tak jako dobře, takže uvidíme, jak se bude jako navíjet a jak to bude jako celkově vypadat, takže se na to zvědavá. A tohle by měl být jeden z takových těch úplně jako nejklasičtějších, prostě co je prý rozšířený, tak nevím. A uvidíme, jaký to prostě bude. Musíme to vyzkoušet. No a ten druhý balíček by snad mohl dorazit zítra. Koukali jsme, že by to tak mohlo odpovídat. Já jsem si myslela, že to posílají všechno v jednom balíčku, ale nakonec to teda poslali ve dvou, takže jeden se prostě vydal na cestu dřív než ten druhý, ale tak to jako nevadí. To je úplně v pohodě. Já si jdu dát večeři, máme teď sekanou s bramborem, takže si dám sekanou a jinak zatím nevím, co dál jako budu vařit, teď jsme měli sekanou a prostě pak uvidíme, co dál. Měli jsme teda z toho polského mletýho a za mě úplně super. Tak já jsem si myslela, že se vám dneska ozvu se zbytkem barviček a že si teda dáme tu typovačku, co bude za další kolekce, jenže jsme teda čekali na balík, ale nikdo nepřijel, takže jsme pátrali po tom, kde balík je a balík je ložený na poště, protože má poškozený obal. Nevím, ve schránce není žádná informace, takže vůbec nevím, zítra se tam zarem podívat, dneska jsme to nestihli, protože dneska je vklad, nebo byl vklad, teď může večer, už je skoro 8 hodin za 9 minut. A já jsem si říkala, že zítra už vám chci zase natáčet něco z toho vkladu, a jak ten vklad proběhl a tak, a protože teď jsem už na to moc neměla náladu, protože mě to zase naštvalo, ale zase vám to vysvětlím. Každopádně jsem si bála, že vám v tomhle videu prostě prozradím, jaká bude příští kolekce, a tak si můžete i tipnout do komentáře a napsat, jestli si tipli správně, i když jste viděli asi strašně malinko barev z toho. Další kolekce bude podle filmu a počítačové hry Sonic. Takže jestli znáte, tak asi víte, co vás může čekat. Já věřím, že vás ta kolekce potěší. Budeme na ní zkoušet i nové ty Lurexy, takže já jsem na to hodně zvědavá. Každopádně zbytek barviček a ty Lurexy si projdeme prostě příště, nejspíš zítra, protože se vydáme na poštu ten balík vyloudit. A tak vám určitě řeknu, co se teda s ním stalo, ale teď bych to ráda ukončila, abych to mohla postříhat. Takže vám moc děkuji, že jste se na tohle video koukali až sem. Děkuji, že jste přišli na vklad, pokud na to takhle koukáte. A těším se na vás zase příště u dalšího videa, u dalšího vlogu. Jo, a nezapomeňte dát like nebo napsat nějaký komentář. Tak se na vás moc těším. Ahoj.